Nem. Oké, zo. Stop. Stráže končí, stráže pozor, stráže granat, přímo, lep, stráže, podstěh, stráže, stráže, stěh, zbraň. Pane poručíku, velitel stráže je poručík Alešník. Nová stráž se dostavila do střídavny. Pane poručíku, velitel stráže je poručík Potůček. Stará stráž je připravena k střídání. Praporečníku standardy prezidenta republiky ze strážní, předání standardy prezidenta republiky. Hop! Praporečníku standardy prezidenta republiky se strážními, převzetí standardy prezidenta republiky. Hop! Praporečníku standardy prezidenta republiky. Převzít. Praporečníku standardu prezidenta republiky. Odevzdat.
Nej, kan ik niet. Ik niet de hoogzoekletter. Denk ik. Kan vi den glasen ta här? Ilko, daar is je hand. Ik vind het niet gerne een kaart. Ja? உங்களுக்கு இந்த வீடியோ பிடிச்சிருந்துச்சுன்னா லைக் பண்ணுங்க, ஷேர் பண்ணுங்க and subscribe பண்ணுங்க. Thanks for watching. Bye.